zdarec všem, co tady jsou. Vítám vás u nového videa. Dneska jsme tady opět ve hře Satisfactory. Dneska je to díl čtvrtý, který by měl být někdy na začátku 4. měsíce dubna. A minule jsme skončili tím, že jsme rozjeli továrnu na beton, která je tady dole. Přidělal jsem tady i kontejner. A dneska se zaměříme na to, jak zpracovávat biomasu po tom, co odemkneme milník. Takže vezmeme tady odsaď beton a hodíme ho do podu. Ten se odstartuje a budeme mít unlocknuto. Výborně, spadl listič. Tak nic. Není palivo, aha. Vezmeme si tady odsaď dřevo a... To mi mohlo stačit. Tak nahazíme to do stroje, tady ten jich má dost. Tady ten taky. Tak to zapneme. Funguje to, funguje. Tak, launchneme ten pod. Tak super, můžeme zpracovávat nyní biomasu na pevné biopalivo. A to se vytváří z biomasy. Což bychom mohli udělat... Hele, motorovka. Což bychom mohli vytvořit jako automatizace, a kvůli tomu jsme dneska tady, v dnešním dílu. A... Jo, máme tady něco nového? Ne. Takže... Potřebujeme... Jo. Hodíme sem... Ne, tady bychom měli pak ty kontejnery. To se musí všechno plánovat předem. Tady by to mohlo být dobrý. Dáme sem... Hodíme sem jeden obráběč. Druhý. A nakonec hodíme sem i třetí. Tak, v čem tohle bude spočívat? Tento třetí bude vytvářet pevný biopaliva a tihle dva budou vytvářet biomasu, jeden ze dřeva, druhý z listí. To si pak přebarvíme, abychom to poznali. A natáhneme zde pás, hodíme sem slučováč, druhý pás druhého stroje, tak. Hnedka sem hodíme kontejner, který bude skladovat to pevné biopalivo, které se vytvoří. No, pás je navázán. Za chvíli to připojíme k elektřině. Tady ten je na dřevo, takže dáme sem kontejner. Jeden kontejner. Tak když nebude spolupracovat, tak druhý kontejner. Pod se vrací. Otočí se a přestane. Přestane. Tak, tohle napojíme sem, tohle napojíme sem. Rovnou tady do toho na dřevo můžeme hodit dřevo. Do toho na listí naházíme listí. A můžeme to zapojit do elektřiny. A nejspíš nám spadne i veškerá elektřina. Protože na to nebudeme mít kapacitu. Tady je plno... Tohle spojíme sem, tohle spojíme sem, tohle spojíme sem, raz, dva, tři, tak.
Teďka by to mělo fungovat, ale nefunguje. Proč pak? Nahodíme. To je kousek. To je jako kousek. Příští, co budeme chtít stavět, tak budeme muset. Ach jo. Chtěl jsem říct, že vybudovat další generátor. 39, 20, 46. Ne, ne, budeš spolupracovat. Tak, no tady hodíme. Kamaráde. Vezmeme listí. Ne listí. Okvětní kvítky. Tak. Jdeme tam. Nastartujeme. Už to jede. Tak tady do toho kontejneru hodíme listí a už se nám vytváří snad první biofuel. Nádhera tato hra, opravdu nádhera. A tím pak budeme tady, tím budeme házet do těchto strojů, které bude drtit a vytvářet z toho elektřinu. Tak, jaký máme další milestone? Základy anebo terénní výzkum? Nebo se můžeme podívat tady pak dál. Analogické pláty, rotory, to si necháme na později. Bonusový program drtiče, to je zajímavý, a logistika vzor 2. Vezmeme si. Ale tady to můžeme rovnou splnit, takže sem naházíme pláty, tyče a beton. Vystřelíme. Velice za 2 minutky vrátí. A nyní můžeme stavět běžná stěna. Jo, oni vlastně přidávali, že... Nevím. Že může se stavět... Změním režit výstavby. Počkej, to bylo Bčko. Rko. Hromadný, vertikální, výchozí. Když dáme hromadný, jo, tak to můžeme stavit až takhle. Zajímavé. Ale. Můžeme se připravit na další terénní výzkum. Máme taky. Takže počkáme jenom než se, tady máme všechno na to, rotory, pak budeme muset to demknout, tady máme všechno a tady nemáme vystužený železný plát. Takže se vrhneme na výrobu vystuženého železného plátu. Zmačneme očka, díly, vystužený železný plát, potřebujeme pláty a šrouby. Máme štěstí, že hnedka tady vedle nás. Co, zabijeme pár psíků. A tady je další železo. Tady je jeden pes, jenom jeden. Pojď. Tak, pes minus. A stěžíme tady. Nestěžíme. Nemáme jak vyrobit. Hele, rozhlednu. Potřebujeme... Vezmeme si nejdřív nějaké díly, které bychom potřebovali na výstavbu. On už je zpátky? Ten je rychlej. Ale tady potřebujeme přenosný těžič. Minimálně jeden. Vytvoříme 2, proč ne? A doběhneme si pro... pláty a tyče. Nějaký šrouby vezmeme taky. Tyče. Šroubu nám bude stačit 5 kilo. Pláty tady, těch by tady taky mělo být dost. Těch tady je dost. Už se rozednívá. Hele, další slimák.
Ty dně jsou dobře vidět, ty slimáci. Slimáci budou pak použity na taktování. Ale taktování na celý jeden díl, na vysvětlení. Tak, toho máme dost a kabelů není nikdy dostatek. Tak. Doběhneme zpátky k tomu železu. Stěžíme ho. Tak, postavíme tady miner. Směrem. Takto. Takto. Hele, Beďo. Hodíme sem tu rudu, co jsme natěžili. Tak. Ta vící jednotka. Je tady hnedka. V tý nastavíme železo. Propojíme pásem. A stejně budeme muset hodit další miner sem. Jo, oni jsou tady celkem tři. Aha. Dobrý. Tak, tady budeme vytvářet tyče a z tyčí pak šrouby. Jože, jo. A já na to kliknu. Šrouby a pláty. No. Budeme stejně si muset vyrobit nějaký nejdřív ručně. Doběhneme ještě pro nějaký ten biofuel, ať máme čím topit pod kotel. Naházíme sem rovnou nějaký to listí, co máme. Dřevo sem rovnou můžeme fláknout taky. Tady už toho máme 186. Rozdělíme to na 4. Ty jich dostane 44. Jich dostane 44. Od tebe si jich těch 20 vezmu. Dostaneš jich taky 44. A od tebe si vezmu ty okvětní lístky. Tak. Sem hodíme tu biomasu, co tam zbyla. Házíme sem nepotřebné věci. A vytváříme si rovnou nějaký ty vystužený železný pláty. Budeme potřebovat 6 jich. 5, 6. Tak. Vyběhneme zpátky tam. A tady dáme tohle, ty budeš vyrábět železné pláty, napojíme, a to ty chceš 30, ty budeš dělat 30, tak je to super, pak to zapojíme a ty tady budeš dělat tyče. A produkce, ta víc jednotka. Tam jde na sem, budeš dělat železný ingot. Spojíme tě pásem. Jo. Teď mi došlo. První linka. Výrobní linka je to, co si teprve musíme odemknout. Nevadí, ale můžeme to tady mít připravený. Takhle. Vybržet tyče. Další obráběcí jednotka.
tady budeš dělat šrouby. Chceš 10. Teď budeš dělat 15. To skoro vychází. A tady si navedeme pás. Až sem dáme pak spojovací jednotku, nebo jak se to jmenuje. Navedeme sem druhý pás. Tak, a tím pádem tady máme připraveno do dalšího výzkumu, který se bude týkat rotorů a všeho ostatního podobného. Tam to necháme odpojený, než tam budeme moct dát poslední jednotku. Máme to postupně, odemkneme si tady tohle, chybí mi nějaký pláty. Doběhneme pro pláty. Ale jsem nechtěl. Doběhneme rychle pro pláty. Odpálíme pot. A tímto ukončuji dnešní díl ze hry Satisfactory, díl 4. A příště se podíváme na to, co jsme teďka odemkli, což byla osobní skříňka a výzkumný centrum. Mam se jmenuje výzkumný centrum. Já se s váma loučím a de adios. Tady, daro.